Odmala chtěl být hercem, nadamu ho ale nevzali prý pro nedostatek talentu. Přitom zároveň dostal nominaci Natálii. Jaký paradox? Stejně jako to, že má rád živé umění, ale odmala viděl kolem sebe hlavně mrtvé. Jeho partnerem je známý politik, s nímž žije na zámku. Jaký je to život? I na to se face-to-face face zeptáme mého dnešního hosta, herce a dabéra Daniela Krejčíka. Dane, ahoj? Ahoj, děkuji za hezký úvod. Je to všechno pravda? Je to všechno pravda. <laughs> Prosím tě, to mě zaujalo ty jsi chtěl být od hercem, ano. možná se byl i nějakým tříním šaškem. Hmm, to nevím úplně. Tak chvilku tím doktorem, ale vy máte historicky pohřební službu. Ano. To, to máme. je takový pro mnohý diváky, si myslím, že říkají, a je, je, jsme netušili. <laughs> Jak se v tom vyrůstá, v tomhle prostředí? Pro hele, Kromě černého humoru. Samozřejmě. mě černého humoru. Já si myslím, že si zvykneš na všechno. A hlavně vlastně u nás to bylo tak, jako, tak přirozený, ale e, i tím, že jako můj táta a jeho rodiče v tom vyrostli. Taky. Hmm. Jasně, můj táta je čtvrtá generace teďka, který mají uh, pohřební službu. Takže vlastně jako u, u nás se mrtvolá říká, ťuhující a jsou tam prostě jako tak nějak všudy přítomný. E, tak v tom jsem vyrost. No, můj dáta vždycky říkal, čověče, ale kdybych měl prostě pekarský auto, tak vozím rohlíky. No, tak holte je to jinak, e, tak je to, jak to je. Ale je teda pravda, že e, když jsem chtěl být doktor, tak to jako byl u nás trošku problém. Protože pak si myslím, že když už jako to konečně jako nějakým způsobem přijali, že teda jako my k tomu tu svůli dají, tak táta říkal, čověče, ale přebejšlej, teď k tobě nikdo nebude chodit. Do Doktor, který má prostě rodinu z pohřební služby, to se neudělá, že žádnou klientelu. Možná, Žá, kdyby že... byl anesteziolog. Třeba. No, možná kdyby byl špatný doktor, <laughs> <a nebo anesteziolog. laughs> tak by mě, mě měli doma rádi. No, ale e, jo, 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 tak to dětství bylo vlastně v tomhle docela kouzelný. A doteďka mám spoustu e, srandovních e, historek, které se opravdu staly z pohřební služby a doteďka tam rád jezdím. Ale vy to nemáte doma, tak jako v těch amerických filmech, že nahoře je obřadní síň, nebo dole je obřadní síň a chladící zařízení a nahoře máte objevák z kuchyní. Ne, ne, to ne, ale uh, vy teda úplně ne. My máme jenom teda na naší zahradě v sobotce, naše mají tu pohřebku v sobotce, tak na naší zahradě jsme měli strašně moc takových jako starých náhrobků a soch, protože to měli rádi, to byla taková estetika, která se jako dědila. Tak vždycky, když, když už to někdo nechtěl nahrobit, tak se to k nám dalo na zahradu. Moje maminka z toho byla strašně zoufalá, protože chtěla být prostě normálně sádrový trpaslík, jako mají všichni tak my jsme tam měli ty Ježíše na kříži pořád. Ale uh, my jsme tak nebydleli, ale moje babička s dědou, tak ty bydleli prostě v domě, kde v přízemí byla teda kancelář, kde se sepisovaly pohřby, nahoře bydleli. A v té kanceláři byla taková velká skříň, kde byly urny se teda vozili ze spalovny. A bylo tam několik uren, který si nikdy nikdo nevyzved. A celé moje dětství tam byly. A vlastně uh, pak už třeba, když tam máte deset let, tak už je vám blbý někomu dát, protože už k ní máte Zručná nějaký... Rodiny, no ne? jasně, už k ní máte nějaký vztah. Uh, no, takže to bylo, to bylo hezký. Rád na to vzpomínám strašně. No, ale přece jenom, jasně, když tam někdo vyrůstá, nepřijde mu to nenormální nebo neběžný, ale když se malý dítě poprvé setká se smrtí, tak to není úplně jako pecka zážitek. Kolik ti bylo, když jsi viděl poprvé zemřelého nebo umírajícího? Nebo... je vlastně jako zpětně nevím, jestli to byl tak formativní zážitek, že bych si ho pamatoval. Hmm. Protože jako asi ne, třeba čtyři, nebo možná, možná ještě míň. Opravdu, jako mě, když jako táta vozil ze školky, tak pro mě jako do školky přijel pohřebáckým autem, já jsem se do něj prostě veselé nased, děti teda vlastně všechny udělali Aha. jako tohle, paní učitelky taky. A, ale vla, vlastně, vlastně jako byly furt jako všude kolem nás, že mi, že si nepamatuju ten moment, kdy to bylo poprvé. Pamatuju si, kdy, kdy jsem poprvé viděl člověka, kterýho jsem znal, který byl, hmm. uh, který zemřel, to mě vlastně přišlo jako strašně zvláštní, jako vidět ty obličeje těch mrtvých hmm. lidí, jakože si myslím, že si člověk jako zvykne opravdu jako naledastco eh, při té práci, stejně jako si prostě zvykají lékaři nebo patologové, tak... Eh, tak to, ale vlastně jako vidět ten obličej, který najednou je najednou jako nehybnej, to bylo zvláštní. No. Ale tak většina prostě mého volného času s tátou, protože ta práce je strašně časově náročná, no, protože lidi umírají furt, že umírají na štědrý den, večer, když člověk chce rozbalovat dárky, tak někdo umře a táta pro něj musel odjet. Tak můj volný čas státu byl trávený taky tím, že jsme prostě navlíkali ponožky jako v, ledni v, v lednici ale v chladáku nebo v tom chladicím zařízení. A přišlo mi to vlastně jako úplně normální. Věříš na život po životě? Jako musím. Musíš. Musím. No jasně. Tak člověk je konfrontovaný s tím, že se stýká s lidmi, kteří v momentě té smrti Málo kdo je s tím v ten moment smířený, mm. takže prostě ví, že, něco všechno, že, že to všechno skončilo. A je vlastně jako mnohem náchylnější proto si představit, že to jako někde nějak pokračuje. A to byla taky další věc, ve které jsem nějakým způsobem vyrost. Taky jsme, já nevím, tak, taky jsme chodili často do kostela. Já nejsem úplně uh, ukázkový věřící, ale jsem pokřtěný a teďka prostě žiju v baráku, kde máme prostě místo kuchyně kaply. Takže uh, mi to tak nějak zůstalo. Ale je třeba pravda, že když jsme koupili zámek a uh, přemýšleli jsme prostě, jakým, co s ním budeme dělat, tak uh, od mého muže vzešlo, říká, my jsme potřebovali, vůbec jsme nevěděli, jak to budeme financovat. A můj muž přemýšlel, říkal, tak co je takový dobrý prostě zaměstnání, říkal, no pohřebka. A najednou, třeba na dva dny, jsme o tom jako reálně přemýšleli, že bych že to, čeho jsem se zbavil v tom dětství, přitáhl do, své, do svého dospělého života se svým chlapcem. Ale nakonec toho teda upadlo. Mm -hmm. Takže pohřebku už asi být nebudem. Ty jsi jedináček? Mm -hmm. Měl jsi to těž, těžší o něco jako jedináček v tom životě i na tom malém městě? Ne? Uh tak já jsem byl specifický případ sám pro sebe, tak za prvý jako dítě z pouřebky, zároveň prostě jsem odmala cítil, že jako mě opravdu nebaví úplně moc fotbal, ale spíš mě prostě baví, baví divadlo a furt se na někoho nebo na něco hrát. Takže tě nebaví moc holky, ale spíš kucí. Pak, že mě nebaví holky, ale baví mě spíš kucí. A to, prostě najednou na to tom je silná kombinace. Já jsem měl pocit, že jsem úplně jako, že jsem fakt IT. Jako. A proto jsem si strašně jako přál z toho, Byť tu sobotku mám strašně rád, je to moje rodné město a teďka jsem tam minulý týden hrál a bylo to překrásné, protože tam přišlo strašně moc jako lidí a, a člověk měl pocit, jako že jsou na něj pišný, na to, z jakého města pochází a rád se k tomu městu hlásím. Ale zároveň vím, že prostě tam není moje místo pro život. Chtěli vaši, aby si se tomu věnoval, nebo ti dali volnou ruku a řekli si, ať si dělej si něco, ať si hlavně šťastný nebo dělej to, co. No když jsem pak už řekl, že budu uh, doktor, ale budu herec, tak táta říkal, že to je dobrý, protože když budu blbej herec, tak můžu vždycky mluvit na pohřbech nebo zpívat na pohřbech. Tam <laughs> můžu mluvit nebo zpívat blbě a už většinou jako málo kdo proti tomu něco řekne. Uh, nebo že můžu dělat plačku. Tak říkal, hlavně se dá už brčet na povel, když budeš dělat, uh, když budeš dělat herce. Ale já si myslím, že mě vlastně jako pak ve, ve finále ve všem podpořili, pod, pod, jako, no asi jo, asi mě ve všem podpořili si myslím. E, teďka, i když e, divadlo nebo tehle svět není prostě úplně něco, co by pro ně bylo nějak důležitý, e, tak e, táta prostě, i máma moje jezdí na většinu premiér do Prahy. A, to teda vždycky říká, když mu říkám, jak se ti to líbilo to představení, on říká, no tak jsem tady pohřebákem a s prázdným, no ale jako dobrý, no. To divadlo mě moc nebaví, tam lidi umírají jenom jako, to je taková fejková práce. Ale uh, myslím si, že jsou na mě pišný. Tvoje herectví je trochu zvláštní, protože ty jsi si to vysnil. Mm -hmm jsi se hlásil na damu, jak jsem říkal v úvodu. Tam tě nevzali pro nedostatek talentu, buď v klidu nejseš jediný. Jo, je nás spousta. A přesto si dostal nominaci na Nedegraduje právě tahle forma těch, kteří o tom rozhodují tu školu? Hele, já jsem nad tím přemýšlel a e, několikrát, jestli je to důležitý a jestli mi to, že mě tam nevzali, e, na damu něco dalo. Já si zpětně myslím, že jo protože vnímám to dnešní herectví, že je hodně založený na individualitě těch herců. A OK, tak já si nejsem třeba úplně herec, který dokáže říkat monolog a u toho prostě metat 30 salt a ještě se nepotit třeba, to jako úplně nedokážu. Ale uh, trošku mám pocit, já jsem v nedávné době viděl nějaký absolventský představení, nebo jsem se i potkal s nějakýma absolventama damu a ty lidi jsou technicky dokonalí, ale mám pocit, jako by ta škola v nich nějakým způsobem ubíjela srdce, hmm. nebo sebevědomí, nebo kdyby se je vlastně jako snažila narvat do nějakých škatulek, ve kterých sice můžou být jako dobrý, ale dneska, když se podíváme prostě na seriály, které jsou a už nejenom na Netflixu a na těch různých platformách, ale i vlastně v české televizi, tak si myslím, že možná je to dobře, že těm jako typovým hercům, prostě krásná blondýnka, teď budu politicky možná trošku nekorektní, prostě krásně stavěná s velkým poprsím, je prostě ta kráska. Dneska už víme, že ta krása je prostě ve spoustě jiných věcech, které ten film ukáže nebo dokáže krásně ukázat. No, tak to si myslím, že ta škola s tím má trochu problém. A já, když jsem se tam hlásil, tak podle mě asi vůbec jako nevěděli, co se mnou. A pak já jsem se hlásil třikrát a třikrát mě nevzali. Mm. A když jsem se hlásil naposled, tak pak jsem se vlastně jako po pár letech, nebo to ani nebylo možné, nebo po pár měsících dokonce, potkal s tím člověkem, který si ten ročník nabíral a říkal jsem, proč jste mě nevzali? Já bych se chtěl příští rok hlásit znova, tak na čem mám zapracovat? Já opravdu zapracuji, to strašně chci dělat. A on mi tenkrát jako velmi suše řekl, říká Danieli, ale vy jste teplej byste byl nešťastný v té práci. Jestli vás to divadlo zajímá, tak dělejte třeba kritiku. A já jsem, jako, tak bylo já nevím, třeba 18 nebo 20, tak jsem se tak jako zarazil a udělal jsem, dobře, děkuji, zamyslím se nad sebou. A a dneska už jako vím, že byť to byla věta, kterou vůbec vlastně ani nevím, jestli to ten člověk pamatuje, že ji řekl, jestli to prostě pro něj byla taková úplně jako spotřební věc, ale mě to v ten moment na strašně dlouhou dobu zablokovalo v tom, že jsem měl pocit, že se opravdu možná cpu někam, kde nemám co dělat. Pro mě, když to řeknu tou terminologií, hmm. je spousta herců. Jo, to jo, ale tak na mě to asi bylo tenkrát jako hodně vidět, nebo já jsem byl takový subtilní, měl jsem dlouhý vlasy, kudrnatý já jsem věděl, že nikdy nebudu hrát Achillea, a že nikdy prostě jako nebudu hrát Ramba, to jako bylo jasný, ale e, dneska je vlastně opravdu velká spousta herců i rolí, to je další věc, jakože i ty role se nějakým způsobem vyvíjejí a dneska, když prostě má e, herec zahrát chlapa, tak už víme, že to chlapství není jenom o těch jako velkých svalech, ale je o spoustě jiných vlastnostech, který e, si myslím, že se dají zahrát, i když je člověk teplej. Jenomže tebe ta snaha být dobrý, být nejlepší a dát tomu všechno, málem stálo život. Protože ty jsi si kvůli své jedné roli, no. a to myslím, že málo kdo dokáže, málo kdo možná dokáže ocenit, sahl na dno, vlastně jsi si způsobil mentální anorexii. No. Když uh, díky bohu všechno dopadlo dobře. To. To byla taková ta urputnost, dokázat to sobě všem, nebo... Myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Že jsem vlastně měl pocit, že mám před sebou za první úkol, který to byla role dánské dívky v divadle na fidlovačce, role jednoho z prvních trans lidí, který si, nebo jednoho z prvních mužů, který si prochází změnou pohlaví, který si cítil být ženou. A ta role je nádherná ve filmu, který možná diváci znají. Hraje hra je Eddie Redman, který za tu roli byl nominovaný na Oscara a ty role, ve který prostě si neprojdete jeden život, ale mm. projdete si jich prostě jako několik. A ta role má spoustu barev a já když jsem tuhletu jako příležitost dostal, tak jsem ještě v komerčním divadle, fakt jako ve velkém divadle a teď jako na mě to mělo být založený a teď jsem si říkal, ježišmarja, tak Jak kdybych to divadlo vedl, tak chci, aby to hrál prostě, nevím, Vládě Polívka nebo, nebo Honzík Cina nebo někdo takovej, kdo má mnohem větší jméno a renomé, za kterým ty diváci přijdou a tu šanci jsem dostal já. A to byla velká zodpovědnost, kterou jsem v ten moment cítil a chtěl jsem být nejlepší. Chtěl jsem se přiblížit té roli úplně co nejvíc to jde. Já jsem věděl, že tím, jak je to hra, která je hodně prostě o té tělesné proměně, takže musím být úplně v pořádku se svým tělem. Chtěli jsme, aby ta proměna prostě měla jako spoustu různých barev i, i ty děsivé barvy, které v ní jako jsou, kdy člověk prostě svoje tělo nenávidí a pak ho nějakým způsobem přijímá, pak se mu to tělo mění. Já jsem musel hodně zhubnout pro tu roli. Kolik? A Člověče, zpětně už jako nevím, ono se špatně počítá ten jako výchozí bod, e, protože já, když pak byla premiéra, tak jsem ještě pořád hubnul a hubnul, protože to nešlo úplně zastavit. Ale bylo to něco jako pod 20 kg, ale za strašně krátkou dobu, asi za, nevím. Dva, no, když jsem tebe člověk podívá, 000. tak z tebe opravdu chodil kostlivě. No, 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 já jsem nedávno, e, nedávno viděl fotky v telefonu, já jsem se velmi fotil, nebo často jsem se fotil tou dobou, e, což ten člověk, když prostě už jako je v tom vleku těch událostí a toho celého, tak já jsem nejed. já jsem to dělal tím nejhorším možným způsobem, že mě fakt jako držela ta síla toho jako nejlepšího výkonu a toho, ty, a toho adrenalinu v tom zkoušení, jak chrt, který prostě jako závodně běží. A vůbec jsem jako neviděl prostě, jak příšerně vypadám v ten moment, nebo jak prostě už a jsem Nikdo ti to kostry. neříkal? Říkalo mi to spousta lidí, ale tak když ty věci nechcete slyšet, tak je neslyšíte. A ještě jako pak už mi jako před tou premiérou e, spousta z nich říkalo, Ježíš Maria, jako zamysle se nad sebou, nebo teď jako už to o tom jako vůbec jako není, už ani jako není co. A taky vám to samozřejmě jako velmi ovlivní psychiku, tyhle mm -hmm. věci, že a ta dánská dívka byla jako role, která byla m, těžká, hlavně jako po té stránce toho, čím se ta postava prožívá. Obrovské emoce, který člověk musí pro tolik diváků jako zpracovat, těžké emoce ta postava jako bojovala o život, jako většinu svého života, nebo o představu svého života, kterou chtěla snít. Ale vlastně až jako po té premiéře, v době, kdy už prostě uh, jsem zjistil, že mám tenhle ten problém a že, uh, že už je to prostě věc, kterou si to tělo nějakým způsobem osvojilo, že i kdybych teďka chtěl, tak, uh, tak prostě už se jako ten smažák prostě nedám, nebo když se ho dám, tak, uh, tak ho v sobě neudržím. <kým> zároveň jsem v ten moment jako měl vedle sebe pak teda podporu ve svém muži, který prostě má svatozář na hlavě minimálně za to, že to se mnou v tenhle ten moment zvládnul. Ale až v ten moment mi vlastně došlo, že celá ta dánská dívka byl taky příběh o nějakém sebe přijetí a o sebelásce. A, a že vlastně jsem vůbec jako nechápal čemu a jak jsem se pak ve finále chtěl přiblížit, když jsem předtím vypadal docela pěkně. No, takže asi tak. No jak, to, jak to proběhlo? Ty jsi skolaboval nebo ti někdo zavolal záchranku, aby, aby ti někdo zachránil, takzvaně, aby ti nějakou výživu začali dávat? Se... Jako Odehrál jsi premiéru? Odehrál jsem premiéru, ještě pak vlastně asi pár replíz. A, a na to konto prostě pak, jak vopadnul ten adrenalin z toho zkoušení mm. a ten stres z toho výsledku, aby byl prostě dobrý, a, tak najednou prostě to tělo bez toho přestalo úplně fungovat. Pro mě bylo strašně těžké ráno vstát. Já uh, jsem, furt jsem, furt jsem, byl malátnej, řídit vlastně jsem zjistil, že je jako nebezpečný pro mě najednou, protože člověk jako neudržel pozornost. Zároveň vždycky, když jsem něco snědl, tak to automaticky prostě šlo ven. Pak jsem si prostě řekl o pomoc, ta začíná u obvodního lékaře, pak teda posléze se člověk dostane uh, na ty různá specializovaná pracoviště, kde jsem byl nějakou dobu hospitalizovaný, pak teda už s umělou výživou jsem fungoval dál a dávalo se to dohromady, ale dávalo se to dohromady hodně dlouho. Mm. Že uh, vlastně na to, jak rychle si toto tělo způsobilo, tak ten návrat zpátky trval třeba rok. A do dneška je to vlastně jako něco, já už o tom teďka mluvím, ale uh, není úplně příjemné o, o těch věcech mluvit s tím, že um, taky třeba jsem pak jako v covidu nabral nějaký kila a pak jsem si říkal, nesmíš to hlavně počítat, jako když už se tak strašně spálil, že budeš úplně jenom blbej, když ty věci prostě teďka najednou v tobě budou zůstávat a e, snažím se je v sobě nemít a pracuju na tom, ale e, když se mi někde objeví někde, někde nějaký prostě tady e, nevinný špiček, tak, e, tak se z něj jako špatně dokážu dělat srandu. No. Ale třeba se to zlepší, ještě doufám. Takže pak ten návrat byl pomalej, ale bez následků. Jo, jo, jo Dneska se dáš smažák úplně v pohodě. Dneska si dám smažák a snažím se být v pohodě. Život na zámku, ano, je. Uh, věc, kterou jsme tady probírali i s Matějem, když tady seděl na tvém místě. Já vím, že pro mnohý je to jako wow, <laughs> ale <laughs> tak ať se k nám přijdou podívat. <laughs> nejde o hlubokou krumlov, ani červenou hotu. Ano. Uh, vy ten zámek nevím, že jste koupili, vy se ho snažíte zachraňovat, vy v něm bydlíte, vy tam hrajete představení. Jo, jo. A vy jste tam i ubytovali lidi, kteří prchali před válkou na Ukrajině, nabídli jste jim azyl. Mm -hmm. Ti lidi tam ještě jsou, nebo už odešli, nebo se vrátili? Ještě tam e, někteří se vrátili, někteří tam zůstali, někteří tady už možná zůstanou. E, aktuálně tam 10 lidí na zámku. E, dohromady, za tu dobu, kterých ty lidi, kteří se tam jako otočili, někdo tam zůstal jednu noc, někdo tam nezůstal třeba ani jednu noc, ale bylo to asi jako 30 lidí, kteří tam přišli a kterým se ten zámek otevřel a nabídnul jim tu možnost. Dlouhodobě jsme tam byli asi z 12. E, jsou tam pořád, je to jak úplně paradoxní v tom, že vlastně my jsme tu nabídku na pomoc vyvěsili první den války, 25. února. A já si to pamatuju, jako teďka já jsem měl do divadla, teď jsem poslouchal teda v rádiu to, co se jako děje a že na hranicích jsou fronty uprchlíků lidí, kteří nemají kam jít. A já jsem v ten moment prostě úplně bezmyšlenkovitě zavolal svému muži a řekl jsem, Matěj, co kdyby jsme ten náš nabídli prostě těm lidem, kteří jako nemají kde být? A on mi úplně za sekundu řekl, že jo, ale vůbec jsme nedokázali prostě domyslet, co všechno tohle rozhodnutí obnáší, co to znamená, <laughs> co všechno se může stát. Taky e, nelituju toho ani v nejmenším. Ale pak teda, když e, když jsem se jednou přečet, to bylo asi po nějaké době, tý, třeba měsíce, kdy Češi tak jako manicky pomáhali, tak to byl nějaký článek o tom, jako dejte si pozor na syndrom vyhoření, dejte si prostě pozor na to, že vás ta pomoc může trošku dohnat. A teď tam byly vlastně jako vypsané všechny ty chybné body, které ty lidi dělají, a já jsem se do jednoho v nich identifikoval, nebo identifikoval jsem nás s Matějem v těle těch bodech, že jsme opravdu se do toho. Pustili se vší vervou, ostatně stejně jako rodánské dívky, to je taková součást. To je to, jak jsem říkal na začátku. E, jak člověk nemá z něčeho strach a do všeho se mm -hmm. prostě takhle bezmyšlenkovitě pouští. Ale i s odstupem času a se všema veselýma i neveselýma věcma, které se na zámku staly, a se vší náročností, e, si myslím, že bychom to oba, oba udělali prostě znova. Kdyby bylo potřeba, snad už nebude teda potřeba, ale. ale e, to období bylo strašně jako formativní. Já jsem za ten vlastně už skoro půl rok, kdy tam ty lidi jsou, podle mě ve spoustě věcech jako strašně dospěl. Překopal se mi úplně řebříček hodnot, který jsem předtím měl. Dokázal jsem se nějakým způsobem ocenit, že vždycky to bylo byl se zpátky třeba jako k té damu nebo k tomu, když jsem jako hrál, tak všichni říkali, no Dan, on je takový jako křehký prototyp. Já vůbec nejsem křehký. Já jsem zjistil, že toho opravdu teda uh, vydržím tolik, kolik bych do sebe vůbec jako neřekl, že, že, zvládnu, stejně jako teda můj muž. Vy jste tam prožili, jak se říkal, veselý i smutný chvíle. Byl tam ten případ té paní Olgy, která nakonec zemřela. Ano. Což vy jste i se s tím svěřovali. To byla paní, která jsem přišla a netušila, že je nevyléčitelně nemocná. Jasně, a nakonec velmi rychle. Uh, otázka na neštěstí. Naštěstí, jestli by to uh, trápení pro ní nebylo, to protahování odešla. Ale tebe čekala ještě, nebo vás dva čekala nemilá povinnost vlastně. Nějakým způsobem jinak to oznámit jejímu synovi a a pak se nějakým způsobem o něj postarat, nebo mu pomoct. Jak je na tom dneska ten člověk? Já v tomhle nebudu úplně konkrétní. Hmm. Ehm, Nebo ale... překonal to, překonal to, tu prvotní bolest, dal, dalo se to nějak? Je to velmi statečný kluk, hmm. to každopádně. Ehm, jak e, někdy lidi říkají, že e, když se jim něco, něco úplně podělá, rozvod. Říkají, že Maria, já najednou prostě nemám vůbec nic. Ehm, tak ten kluk ale opravdu nemá nic. Protože on e, nemá žádnou rodinu, nemá e, dodělanou školu, e, neumí jazyk. Je hodně mladý. E, teď mu bylo 18. Mm -hmm. e, nemá se kam vrátit, protože je z Charkova. A oblast, ve který žil, tak vlastně e, je vybombardovaná, má, nemá žádný peníze, má nás. Má nás, který e, si nevybral a my jsme si nevybrali jeho, tak nějak nás ten osud dal dohromady. Um, je, to, je, je to zvláštní, jak, uh, uh, jak se vlastně jako lidem plnějí přání takovou oklikou: Dej si pozor na to, co si přeješ, protože já jsem strašně dlouho um, si přál, uh, abychom se svým mužem měli dítě, ať už uh, nějakou formou adopce, která je tady pořád ještě nelegální. A asi před rokem nám napsala taková, taková holčička z dětského domova, že by, s nám, že by, u nás jako moc, že, by k nám chtěla jít a že nás má ráda a tak dál. A my jsme se o to chvilku snažili, pak to nevyšlo. A na najednou rok na to máte prostě v obýváku někoho, kdo vás potřebuje. A tím nemyslím vůbec, že bychom si hráli na to, že jsme jeho rodiče, ani nemůžeme, ani je jako v, 18. svým způsobem dospělej. Ale je to někdo, za koho máte zodpovědnost. Hmm. A, a, a spousta lidí nám pak říkalo, Ježiš Maria, ale když se ty věci řešily, umírá mu rodič, to je e, pro všechny vlastně jako stresující, nebo strašná záležitost, Kor prostě, když žijete v jiném státě, kde vám někdo nerozumí, ta situace je příšerná a on to jako zvládnul, ale báli jsme se o něj, samozřejmě, že jo aby to všechno zvládnul dobře. a Pak nám spousta lidí říkalo, ale není to vaše zodpovědnost, teď vy jste jako je spousta lidí, kteří těm uh, uprchlíkům jenom nabídnou byt, nechají tam jako žít, a, ale ten kluk u nás, nebo bydlí u nás v obýváku nebo prostě někde v našem zámku. Uh, samozřejmě, že za ně tu zodpovědnost máme a že jestli se tomu klukovi podaří teďka prostě jako uh, nakopat zadek svýmu osudu a postavit se na vlastní nohy a všechno zvládnout, tak to bude prostě jenom v momentě, kdy jako, uh, si on nechá pomoct a my mu pomůžeme. A já doufám, že je všechno na, na dobré cestě. Udělali jste kus práce, když tak vezmu, kterou uh, možná si málo kdo uvědomuje, že jste možná zachránili minimálně v takhle přímo jeden lidský osud, protože kdyby ten člověk neměl ani vás, tak Bůh ví, jak by to s ním dopadlo. No jo. Čili e, i kdyby to bylo pro toho jednoho člověka, co jste udělali pro těch 30 lidí, tak to rozhodně smysl mělo. To bez pochyb. To bez pochyb. A, a to te, mě teďka přišlo úplně vtipný, nebo vtipný, spíš absurdní. A, já teďka píšu knížku o a, v životě na zámku, což je ten paradox, ale, ale jo, a dělal jsem si nějaký rešerše vlastně od doby, kdy jsme ten zámek kupovali. A našel jsem nějaký články z doby, kdy jsme ten zámek kupovali, kde spousta lidí psalo, jako, jako já, oni si koupili zámek, budou si tam prostě leštit zlatý kliky někdy a za to, co nakradli v politice, nebo za to, co nakradli v politice a herečka Zlatokopka. A, a teď spoustu těch věcí, ty tam někdo psal, říká, z toho bude největší gay bar prostě ve střední Evropě. A, Teď by to vlastně jako s odstupem času, kdy jsem si říkal, že jsme najednou ve fázi, kde je tam ubytovaných několik lidí bez domova, eh, o kterých se prostě staráme, eh, přišlo jako úplně absurdní. Jak, jaký ty lidi měli předsudky na tom začátku. A eh, v tomhle tom to vlastně pro mě mělo smysl, že to aspoň třeba v něčem jako otevřelo vůbec jako mysl těm lidem, i vůbec to, že jedna věc jsou ty lidi, kterým jsme pomohli my, ale tím, jak brzo to bylo, jak se o tom mluvilo, tak nám pak napsalo spousta lidí, že to po našem vzoru udělali taky. Mm -hmm. A to je vlastně pro mě uh, další uh, štempl na to, že jsme, i když to bylo jako let kdy náročný A uh, náročný teďka moje oblíbený slovo, používám ho víceméně denně. Teďka. Ale lezli jsme prostě opravdu jako někdy po čtyřech, protože ty situace, které jsme museli zvládat, nebyly radostní. A jo, já prostě jsem herečka, že jo, tak, taky jsem si to na začátku představoval, jak z nějakého idylického filmu s, tím Tomem Hanksem, jak ten z Robinsona, který má toho svého pátka, najednou se tak jako milujou a ty kultury srají dohromady, ne, tak opravdu to jako nebylo, jak Robinson potkal pátka. Opravdu to bylo prostě o tom, že najednou jste tam pro lidi, kteří si musí Procházet pro nás úplně nepředstavitelným, nepředstavitelným eh, emocionálním kolotočem nebo horskou dráhou. Vy jste u nich a, a musíte jim být, být nějakým způsobem oporou, nachá, pomáhat jim nacházet vlastně eh, radost, všechny ty báječné věci v okolo nich, aby vůbec jako měli tu sílu žít, protože nebo žít, aby měli tu sílu vlastně nějakým způsobem se postavit sami na nohy. A to jsme dokázali a na to jsem na nás strašně pišnej a v tom vlastně i celý ten zámek jako pro mě najednou dostává úplně jiný smysl. Protože předtím to bylo tak, že já jsem jako kolikrát každý druhý den jsem prostě říkal Matějovi, to je šílený, to je šílený, já chci zpátky do Prahy, tady se nedá žít. A teďka už to říkám míň teda. Chtěl jsi otec někdy? Byl jsi ten den, ale jako, jakože opravdu definitivní rozhodnutí a teď končím. Definitivní rozhodnutí. Asi jich pár jako bylo, hmm. no. ale eh, dneska už bych neměnil. Ani to nejde, protože vlastně už jsme v tom místě tak strašně jako obtisknutí. A je to, když pominu to, eh, a teď se to teda dovolím říct takhle trošku majstrovaně. ale vlastně eh, pro kolik lidí se ten zámek už stal jako symbolem hmm. nějaké pomoci, toho, že to jako jde, toho, že prostě jde měnit objekt, aniž by... Eh, nebylo čapí hnízdo. Jasně. <laughs> <laughs> a dali jim vlastně jako nějakou, nějakou motivaci k tomu, že takovéhle věci opravdu jako mají smysl. Tak je to pro mě první doma, který jsem se se svým klukem vytvořil. A to je taky další hezká věc, která se špatně opouští. A odpouští to taky. Odpouští, hra. no. Ty uh, a Matějovi Stropnickým mluvíš jako o svým muži, což ano. je hezký. Ale není to tak. A není to tak? Zatím? Nebo jste registrovaný? Ne, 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 nejsme, nejsme, ne, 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 ne. Čekáte na to, až ten zákon se změní a bude-li to možný? Jo, tak já vlastně jako přemýšlím spíš nad tím, jako co, eh, to taky málo lidí ví, prostě, jako co znamená registrovaný hmm. partnerství. Tak OK, tak za někoho můžete převzít poštu a když jako leží v nemocnici, tak vám řeknou, jako co tomu člověku je, ale... To můžeš s papírem s plnou mocí i tak, že? To můžeš s papírem s plnou mocí i tak a nevím, a vlastně i ten obřad, který vlastně, když se s tím člověkem slíbíte, že spolu prostě chcete být, taky řeším, jestli je důležitý, aby se ten akt jmenoval manželství. Vlastně pro mě to zase jako tak důležitý, pro mě osobně to tak důležitý není. Ale je pro mě důležitý, abych se svým mužem prostě třeba mohl vychovávat děti, což aktuálně jako legálně nejde. Ano, je spousta párů, který to takhle mají. Ale prostě musíte obejít prostě několika způsobama zákon a je já nechci lhát, proč bychom prostě jako, proč bychom seděli na adopčním řízení, proč bych já sám seděl na adopčním řízení a říkal, uh, ano, já žiju sám a s nikým nežiju a nebo šel prostě na kliniku umělého oplodnění s nějakou uh, náhradní maminkou, která by nám třeba chtěla pomoct a vysvětloval tam prostě z očí do očí doktorovi, že uh, jsme pár, ale nějak se nám nedaří v otěhotnět. Hm. Teď je to přece úplně trapný. A tím neříkám, že E, jako obdivuju lidi, kteří to dokážou a ta jejich touha být rodiče je v tomhle nespochybnitelně prostě strašně cena. A vůbec nikoho nehodnotím, jakým způsobem si pořídí děti, protože je to tak jako e, intimní záležitost, že ať to každý udělá jak chce, tak, e, tak je to správně. Ale muž prostě jako, je politicky činej, věnuje se prostě veřejným věcem a nemůže prostě obcházet zákon. V tomhletom tomhle tom já ho prostě respektuju, i když jako je to mým velkým přáním, ale i když bych strašně moc rodič chtěl být, tak uh, si ho říkám, tak třeba ten můj život bude naplněný něčím jiným. Já žiju život, o kterém jsem nikdy nesnil, <laughs> nevysnil jsem si ho, ale, uh, ale je vlastně kouzelný. Jste výměnou manželek, kterou jste prošel a kterou nemusíme dlouho rozebírat, protože všichni to viděli. No. Miliony lidí možná vás fandili a fandí, ale jste si ten svůj vztah s Matějem prověřili, ale myslím si, že daleko víc jste ho prověřili během covidu a během té pomoci na tom zámku těm no. lidem, včetně ty tragické věci. Jak to máte dneska? Umíte si představit, že byste spolu nebyli? Je to takový, to, že jste si to potřebovali odžít? v hmm. Tyhle chvíle? My spolu zas nejsme, jak dlouho, nebo nejsme spolu tak dlouho, tak je ale to můj Ale o, o, o 11 let od sebe, že, To věkově. O, deset. o, deset. o deset. Mm -hmm. Ale e, jsme spolu pět let, ale vlastně jsme za tu dobu prošli už jako tolika velkýma krokama, že si myslím, že e, ten vztah jako je strašně pevný. Samozřejmě, že má mouchy, každý vztah má spoustu mouch. Ale... E, a teď nemyslím jenom jako ty, kteří jsou spojení se zámkem, ať už prostě ty, kteří jsou spojení s tím, co bychom od vztahu chtěli, nebo volební kampaně jsou taky teda opravdu náročné, to vám povím, stejně jako premiéry, teda, který prostě on musí s tou historickou hrečkou doma zvládnout. Já mám zase taky někdy doma trochu historického politika a, a, musíme to nějakým způsobem zvládnout. Ale a, i když jsme teda v, v opravdu úplně každý jiný, ale každý, nebo každý, ale úplně, jsem chtěl říct, ale úplně jiný. Uh, tak mám pocit, že že vlastně nevím, jak by to bylo, kdybychom byli bez sebe. Vlastně už se to asi nedokážu představit úplně. Abych jednou nekoukal, co? No, ale, ale nevím, no. Tak já si vždycky říkám, Ježíš tak kdyby mě ten Matěj nechtěl a chtěl nějakého prostě tady 18-letého krásného modela, tak jsem si ho představil vždycky na tom zámku, jak se tam ráno zapne fén a vyhodí pojistky, prostě bude si muset prostě dojít v papučích někde do jižního křídla, v lednu mu to opravdu přeju. Opravdu si myslím, že by tam někdo na tom zámku nevydržel tak dlouho jako já. Takže si myslím, že minimálně jako tím zámkem jsme se dali štempl na to, že náš, že náš vztah je pevný. Já tak dávám vždycky nakonec takovou otázku, jaký máte plán, jaký máš plán, jaký máš sny. Je něco, co teď aktuálně, na co se můžeš těšit ty nebo my, i jako diváci? Mm. No, uh, já jsem si poprvé v životě naordinoval volný podzim. Že budu, uh, že budu partner a budu se věnovat svému chlapci. Je to i teda tím, že... Uh, většinou platí ta přímá uměra, čím víc jste vidět. A my jsme teďka vidět, vidět byli, tak tím víc nabídek vám chodí. Jich pár přišlo, ale uh, naučil jsem se také na některé říkat ne. Uh, s tím, že jako teďka vlastně, teďka čekám na to, že mi přistane nějaký krásný scénář nebo nějaká krásná divadelní nabídka, který v ten volný podzim řeknu tomu Matějovi, promiň, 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 musím. A, a bude to tak. A když nepřijde, tak, tak mám pocit, že si vlastně po těch čtyřech letech užiju konečně zámek a náš společný život. Protože mě let kdy předtím, když se někdo zeptal, jaký to je bydlet na zámku, tak já jsem za poslední dobu měl pocit, že opravdu nebydlím na zámku, ale bydlím v autě. Já jsem za loňský rok měl pět hlavních rolí v divadle, takže člověk furt jako zkoušel a něco jsem točil. A... a, a a, vlastně jsem měl pocit, že ten svůj život žiju strašně málo. Tak když teďka ta nabídka nepřijde a budu mít volný podzim, tak se zlobit nebudu, ale v lednu, protože je na zámku opravdu velká zima, by bylo super, aby nějaká přišla, aby jsme tam opravdu neumrzli. Takže asi tak. Takže jsem v takové hezky vyčkávací fázi. Tak držím pěsti. No, nabídka Maria. přijde. Ať se daří všechno, na no co se hned. A nabídka přijde, nabídka přijde určitě nějaká, ale aby přišla nějaká krásná. Smysluplná, zásadní. Aby přišla nějaká krásná. No, ať vám daří za zámkem, kluci, jak to všechno funguje. Děkujem. Hlavně hodně zdraví. Děkujeme. Víme oba, o čem to je. Víme oba, o čem to je. A děkuji, že jste přišli. Já taky moc děkuji. To byl náš dnešní host, Daniel Krejčík. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.